Vítejte u Dušvejda, dneska si uděláme speciál a to bude zase od odběratelů, protože to bude šťastné číslo. Takže co dneska uděláme? Dneska se máme tady piráta a nožík a podíváme si, co je vevnitř. Takže to uděláme. Vedeme nejdřív ale přímý řez, nebo popsat tahle sem. Sem. Dále to celý rozřízneme. No, teďka to sundáme a rolujeme jako nějakou prostě rolku, nebo co vás napadne, prostě to je jedno. Nebo to můžete otevřít, nebo prostě, jak znáte, třeba si lámáte piráty na střelný prach. No tak tahle, tady je střelný prach, teda bokem, jsme ho ještě mohli použít. Střelný prach, tady je, střelného prachu, tady ten knot s tím medím, s sádrou, to je spávka. Teď tu je nějaký takový oranžový. No a tady je zase sádra. A takže jsem tady otevřel. No, tady je ta sádra. Takže sádra, nějaká oranžová výplň, celý práh, sádra s knotem a to potom jde až sem. To je prostě tady v té sádře, a tady se to zapálí, prohoří až sem a tady to prostě zapálí ten střelný prach a to prostě dá bum a je to a vybuchne to prostě. Takže toto byl tutoriál, prostě jak si rozdáte piráta a zjistit, co je v něm. Takže čau.